To je samozřejmě taky možnost. I když já jsem to neuložil, vlastně já bych musel zase rozehrát celou tu... Já bych musel zase hrát celý od toho saveu poslední. A tam je vlastně autosave. Tam je autosave. Tak ještě než odkliknu kolo, tam je poslední kolo, by tam mělo být saveovaný. Tak když tak co? Co vy na to? Načíst nebo jet dál? Já teda upřímně jsem za to jet dál. Nemám rád moc tohle z toho... Když to vyloženě nebylo ve stylu Tomb Kings, kdy jsem tam tyho 20 kol se snažil dobít jedno sídlo a to už mě fakt přestávalo bavit. Pokračovat, no jasně, já bych taky pokračoval. Jedem dál, hele, jedem dál. To je prostě něco, co k té hře patří. Načíst by byl podvod. Je to něco, co k té hře patří a prostě hold, někdy se to nevydaří. Tyjo, ta Nagarodská stráž je fakt vůči našim jednotkám teda nemilosrdná. Dobrá. Jo, počkej, my máme vlastně 4 a furt čekám, kdy budeme mít konečně ty. No. My máme furt výhodu proti velkým problémy, že žádný velcí nás v nejbližší době nečekají. Jízda je sice fajn, ale... Tohle zbouráme. Ale... On se vyplatí asi spíš stavět tu stráž, co? Místo kopíníků klasických. No, vyplatí, nevyplatí. On je méně zase na druhou stranu. Já mám takhle. Jo. Škoda, že zemřeli koňáci, to je škoda. Hele, nebojte, nevěžte hlavy, ty vaše pojmenování vám znova pojmenuju, protože tohle bylo takové menší fiasko, takže vrhneme se na to. Vrhneme se na pojmenování, teda poslední ostrá naděje. Tam to byla předposlední ostrá naděje, to je jako... To jsme měli nějak blbě pojmenovaný, to byla předposlední. Žhnoucí kopí, to bych musel hold počkat asi. A mi ju chtěla, nebo chtěla, nevím, Valerianské sestry. Takže takhle. A... Měl někdo ještě něco, nebo chtěl někdo ještě něco, připomeňte se, protože já nebudu scrollovat v chatu nahoru. Jo, někdo tam něco chtěl, to vím, ale já jsem si to nepsal. Připomeň se, napiš do noha, co si, koho, jakou jednotku si chtěla, jak se má jmenovat. Jo, dobrý, no tak jo, to je hezký. Já, Brumby, o tobě vím, tebe má napsaný, ale tam byl ještě někdo něco chtěl. Nevím už kdo a nevím už co. Protože jsem zrovna byl... Co? Rytíři řádu Origo? Jsou někde tady? Tady? Pojď prosím tě do sem, pojď. A budeme verbovat dále. Vezmeme teda tu jízdu. Když jsme ji měli. Co na tu bitvu použít tedy? Samozřejmě tyhle ti lučišníci z lehkou zbrojí jsou lepší, že jo, ve všech ohledech. Takže dva takhle a pak hold další kopíníky. Nic lepšího tady asi úplně nevymyslíme. Ale dá tuhle tady řadu. Dále je tady pak tohle teda. Jo, Luminot. Ano, já chtěl kopíníky Luminodovi nesmrtelní. OK. Co to je? Jo. Luminodovi nesmrtelní. Jo, já si ti akorát napíšu.
abych věděl. Lumi not. Lumi nodovi. Nesmrtelní. Paráda. OK, co tady postavíme? Co by se tady tak hodilo? To máme, to máme. Co máme za úkol? Elf, počkej, co je v tom úkolu? Elfí zahrady a archív. Příjmy ze zábavních budov v této oblasti. Já půjdu do tohohle. To musíme stejně postavit. Máme přebytek, takže postavíme i tohle. A diplomacie? Velice se zhoršujou vztahy. Tady se jenom lehce zhoršujou. Nechtěj. Co piráti? Yes. A, výborně. Možná klapne obchodní dohoda. 63 v síle, to není dobré. O, tak protože máme, všechny regimenty jsou rozmlácený a verbujeme nové, to se změní brzy. To se brzy změní, neboj. Počkej, jo, ještě jsem chtěl teda tohle z toho Elirion. Kolik 50 nevíš? Obrané spojenství. A, děkuji. A Loterne... Dobrý. Tím to nechám být tak. Já si myslím, že my se spojíme s Elirian. Jak se to jmenuje? Elirian. Elirion. Přidat se do války, jejich požadavky. Tak já budu ještě ve válce s někým. Jo, takhle, oni... to je naopak. Oni se ke mně přidají do války, ale chtějí stovku za to. Chci to přijmout? Nebo to nechci přijmout? OK. Jsem byl teďka lehce zmaten, že se někdo chce přidat ke mně do války, protože to se mi snad ještě nestalo za nějakých 120 hodin, co to hraju. Aby někdo z těch frakcí... been free for those of Kalas heart to wield ever queen in Asher hands however the shrine's potency may be turned to more noble causes no doubt you too sense the abundance of way fragments that are to be found in such a place okay time for an assault upon the blighted isle is surely close at hand sotva jsem schopen projít branou a už tady chce útočit na tohle. Jo, to bude ještě zajímavé. Příště to vyjde, musíš mít naději. Jo, to už mi dává úkol. Tohle se mi líbí. Protože ten útok... Minimálně 4 kola ještě asi tam nebudeme schopni zautočit, ale ten útok, my jsme se strašně pomalu dostávali k těm hradbám, což vytvořilo nějaké ztráty, nebo jejich temnostřelci nám vytvořili ztráty. A, tohle je docela dobrý, za 500, ale my nepotřebujeme úplně... Ne, to je čistě jenom pro dané jednotky... Hetovi šermíře, chracenské, bílé, jo, nepotřebujeme, okej, okay, to nepotřebujeme, naše pokladnice. Výborně, tohle potřebuješ, holka, tohle musíš mít, tak, co, pojď sem. Isha's chosen, tak, určitě potřebujeme další kopíníky, já rád kopíníky.
Tak. Zítra něco bude? Ano, teď jsem to říkal už několikrát. Zítra bude stream normálně od 5 hodin. Pravděpodobně. Jo, od 5 by měl být. Je to i uvedený v tom, je to uvedený i v dole v rozvrhu. Jo, kult hojnosti zničen. To bylo tady, ne? Nebylo to tady? Jo, bylo. Tady, přesně. Ups. Lotern jede. Zítra od 5. Uvidíme jako ještě... Co? Ještě úplně nevím... Co přesně? Pravděpodobně, protože to možná bude delší stream zase, takhle nějak, no zase takhle nějak, už tady se blížíme k 3 hodinkám, takže předpokládám, tak 3-4 hodinky by to mohly být zítra, i když, kdo ví, jak na tom budu zase, to je vždycky otázka, to ono to, vždycky to záleží na, ne, tohle, vždycky to záleží trošku na tom, jak se člověku chce, jak se cítí, jak mu zrovna hlava pracuje a tak dále, takže... Ta délka, no tady nemůžu postavit, ale tohle bych tady mohl postavit a tohle se mi líbí. Oni asi docela dost hrajou na ty hrdiny, co? Já vůbec neznám styl těch vznešených elfů, ale vím, že vždycky, když jsem proti ním hrál, tak počítač měl úplně nasáčkovanou armádu hrdinama, mágama a tímhle. Postavíme ale tohle, mi se strašně líbí, ten orlí pařád je prostě boží, takže ano, děkuji. To potřebuju. Tak, budeme nějak vlivy. Takže zítra jako bych to ideálně, jestli to, já teda mluvím o zítřejším streamu, ale Bůh ví, kdy tohle jako video vyjde, jo? To je další věc. Ale ideálně bych to viděl, že bychom si zahráli Rimworld a tohle. Elfy. Co můžeme dělat tady? Můžeme nastavit cíl. Hele, už jsme 9. jo? Tak v klidu. A Lotern je 14. Hoho. Iveris je 5. Co kdybychom zadali, aby to zničili oni? To asi ne, co? Co Lotern? Výbordelně. Výbordelně. Já říkám výbordelně. Těmhle se to... Iveris jsou nějací... Načuřelý. Hele, Kotick se zlepšuje. Najednou. Kotick se najednou zlepšuje. To je taková naštvaná. A co ti piráti? Už chcete obchodovat? Ještě ne. Ještě musíme počkat. Iveris musíme trošku postrčit na naši stranu. No. High Elves mi trochu připadají jako říše. Jo, jsou trošku říše. Oni jsou takový... Ty jednotky jsou... na tom podobně. Kopíníci jsou slabí prostě, že jo. Hm. 17 regimentů, to jsme měli předtím, že jo, 17 regimentů. Myslím, že jo. Myslím, že ano. A myslím, že zde bych potřeboval ale kurník. Tohle narůst. Dobrá. A naše pokladnice něco... Můžeš nabídnout asistenci, ale tady nic není. Dobrá. Kolik máme? 443. Já přemýšlím, jestli čekat na driády. Jak jsou na tom driády v rámci boje? Oproti třeba kopíníkům. Slabá proti zbroji. Oni mají zbroj 60. Síla zbraně 34, útok 33. Jsou lepší driády. 75, údržba 138 a nejsou o moc, mají horší život teda, zbroj 60,
Zbroj 40, mají štít, velení 70, velení 65, rychlost 36 a 70. Počkej, co? Rychlost 36 a 33, no proto. To by byly hodně rychlí kopíníci. To by byly takový Usain Bolt, takový Usain Boltové mezi kopíníky. Bonus začlení útok 4, 12. Driády jsou trošku krapet lepší, hele, já doplním tu armádu ještě třema regimentem Driád. A drhneme se na to, protože... ale tak ohledně toho, že tam máš v úzovkách elfí provincie a sjednocuješ je silou nebo konfederací. Jo takhle, myslíš jako tu oblast přímo takhle. Jo, to taky. Mě to teda hlavně připomínalo spíš těma jednotkama. Že to je jakoby podobný. Oni ty frakce ve Warhammeru by se dali asi rozdělit do nějakých skupin, že jo. Že jsou si některý víc podobný a jiný než jiný. Právě třeba vznešení elfové jsou si hodně podobný z říší. I když je fakt teda, že Creative Assembly dělá dobrou práci, no. Oni asi ani tolik ne, ale Games Workshop kdysi udělal dobrou práci s tím, že to rozlišil. Ale v rámci i téhle hry udělal Creative Assembly dobrou práci s tím, že to nějakým způsobem odlišili ty frakce od sebe výrazným způsobem, aby byly odlišný. No, já myslím si, že víc asi udělat nemůžu v rámci verbování. Leda, že bych víc čekal, žhnoucí kopí. Tak to je ono. Mám vás pojmenovaný Nostrano, Luminary, Smrtelní, Valerianské sestry a žhnoucí kopí. Ano, výborně, všichni jste pojmenovaní. Vítejte do druhé sebevražedné armády. A jaká je tvoje nejrasa v Warhammeru, jako v světě a ve hře? No, já bych to spíš asi odlišil, nebo rozlišil na to, která rasa se mi nejvíc líbí a která se mi asi nejlíp hraje. Nebo rád za ní hraju. A tady přichází. Já nemůžu zatočit. Já nemůžu se pohnout hlavně, protože když se pohnu, tak on tam zůstane, že? To nedobijeme už vůbec. Já osobně mám nejradši jako nějakým příběhem nebo pozadím tak Skaveny, samozřejmě. To si myslím, že je jasný. O tom jsme se bavili už tolikrát. Ale třeba strašně dobře se mi hraje za trpaslíky. Mě ten jejich styl úplně vyhovuje. Skavenský styl mi absolutně nevyhovuje. Oh, sakryš, já potřebuju... Soráč? Ten Skavens... 179, 196, tak. Skavenský styl boje mi absolutně nevyhovuje. To je fakt jako, to jsem zjistil, že úplně není pro mě. Ale trpaslíci, tady nejsou žádný poklady. Trpaslíci mi sedli fakt perfektně. Mě baví. Ale, co ještě třeba? Jako říše mě láká znova si zahrát, ale na to není čas, prostor a sám to hrát úplně nechci, protože na to není čas a prostor. Uvidíme, co udělají oni. Takže nás mnoho nemáš rád. Já mám radši takový, třeba ještě lesní elfové mi strašně sedly. Mám rád ty jednotky, které jsou jako silnější, odolnější, kvalitnější. No, že prostě člověk hraje víc na kvalitu než na kvantitu. Nechtějí. Oni nechtějí. Kucí nebudou chtít. Lothar nebude chtít. Já myslím, že s Lothardem budu muset bojovat asi. Kucí nechtějí. Yes.
deliver your message. Not likely. Vždyť to je střední. Tak proč not likely? Ach jo. Kotýk už nás zase nemá rád, že jo? Jasně. Stibis 03, vítej, díky za follow. Vítej. Děkuji. Dobrý, tady zase asi nevymyslíme. Okej. Nějaký ještě úkoly speciální. Kainova svatyně, archiv Elfí zahrady. Jo, jednu z nich. Aha. Kolik mám peněz? 500 plus 500. Na to stejně teďka nebudu mít peníze. Já budu muset doufat, že oni vylezou a já je sejmu. To je jediná naše asi naděje. Já jsem měl... Máš nejradši Bretonce, jo? Ne. Já Bretonce vůbec. Ty mi nesedli jako absolutně. To myslím, že ze všech frakcí, které jsou ve Warhammeru, tak Bretonci mi sedli úplně nejméně asi. Jo, on se tady usídlil. Perfektní. Dokonalý. Parádní. $10,000. Nice. Tady bych uvítal šipku zpět, protože jsem přeskočil někoho a... kolik oni mají přepad? 50, 20, co? Nemůžeš zajmout toto postavení? Jo, jasně, to jo, ale 25%, OK. Já zkusím... zkusím... On to bude asi marný, protože... Zvyšuje růst ze zdejší provincie, jasně, že je v nepřátelství. Tohle bude zase čekačka. To se nedá tohle. Na tu bránu. Hele, zdrhl. Super. Tak narychlo naverbuj druhou armádu. Jo, Brumby, to je vyhlásili válku a teď chtějí mírovou smlouvu? Sakra. Jo, jak říká Marolnaut, přesně tak, s 11 zlaťáky za kolo úplně nemůžu verbovat druhou armádu. Přepadení bylo odhaleno. On mě odhalil? Dobrá. Musíme ještě... Takhle, protože tam nedojdeme stejně, takže tak. Tak. Uhu, 10 000. Nice. Běsnící standarda. Nice. OK. Tohle beru a... tohle beru kvůli příjmům. A kvůli růstu. Takže zde. Tak. Tam bych ale potřeboval ty jednotky zase. Ale jednotky si nemůžu pořídit, když nemám příjmy. Mají armádu. Ale já je nemůžu využít, protože oni by to zabrali, že jo, zase tohle sto. Co kdybyste zautočili třeba tady na Tordranil? Byste mohli, ne? Zkus to. Bys mohl třeba tu jejich armádu nějak odlákat. No jako na dva tahy a potom propustit z těch pokladů. No, to jo, ale to prostě nevychází finančně, že jo? A nevychází to kolově hlavně. Teď bych měl 10 000, že jo? Musel bych za 800 naverbovat novýho šlechtice. Kteří mimochodem, že jo, mají negativní ty. Ani nemůžu naverbovat. Dobře, nemám prachy, ale... počkej, dostal já 10... Jo, dostal, já jsem stavil budovy. Jo, super. Takže za 800 bych postavil šlechtice, to by mi snížilo ještě příjem. Pak bych postavil
druhou armádu, třeba aspoň 10 regimentů, to máš v průměru cena... to se tady se nepodívám, to je úžasný, to je tak pitomý, že to nejde zobrazit aspoň. Máš třeba kopíníky by tvořili, tak to máš 125, 30, tak řekněme 130 v průměru za to, za regiment, tak 10 regimentů, tak to máš... Ne, to je udržovací, kurňa, kolik... Už tady není zobrazeno, kolik stojí. 500 stojí, myslím, že jo, 500 tam psal. Tak 10 regimentů za 500, tak máš 5000, to je půlka. 3 kola by to trvalo, než bych je postavil. Byl bych v mínusu... No jako, to je nesmyslný. To je trošku zbytečný tady balancování s číslama. Hello, poklad. Tak jo. Dobrá. To mi chceš říct, že ona to jako nevíde, jo? Že tady musím po takových kousičcích. Úžasný. On musel někdy přijít o tu armádu. Protože minule, když jsem to hrál, tak měl takovouhle armádu. A vydával se sem to plenit. Nice. Dobrá, tak jo, jdeme. Plus 5 za kolo, výborně. Kde jsme ztratili těch 6? Někde jsme ztratili 6. 6. 6 zlaťáků. Vyhlášení války. Tomb Kings. Vlastně tady budeme bojovat proti Tomb Kings taky na téhle mapě. Super, hele, technologii navíc jsme vyvinuli, tak to je paráda. Co dáme jako dál? Tohle to asi dáme jako dál, protože zkrácení doby nabíjení pro šupomity pro ty danucké zkušenosti, elektronickou námořní stráž a kopijníky a lučišníky. Dáme tohle z toho, protože budeme verbovat pak další armády, to se bude hodit. Dobrá. Jo, já si ale prvé ještě odjedu tebe. Cool. Jo, další poklad tam je. Paráda. Tak jo. Vůbec se na to netěším teda. Proč je to furt vyrovnaný? Teď máme víc regimentů, lepší. Hele, a neuděláme to srabácky. Na 8 kol. Co? Neuděláme to srabácky na 8 kol. Ale ono zase, když tam přijede ta jeho armáda a zautočí na mě. No ale na druhou stranu, když přijede jeho armáda a zautočí na mě, tak budeme bojovat na otevřeném poli, že jo? A to si myslím, že máme větší šanci na víru. I když on měl... Ale mlč, kurňa. My máme kolik? On měl kolik ta armáda? 7 regimentů? Plus tělen z těch 12? Snad konečně vyhrajou nějakou tu kampaň u víru. Už by bylo na čase, co? Ne, jdeme bojovat. Vybojovat bitvu. Pokus číslo 2. A já si mezi tím odskočím, než se to loadne. Jsem zase něco schodil, ach jo.